Nechceš tady kočiče? No tak jo, můžeš. Chce takhle tady vzít. Děkuju. Budeš tady? Tak jo. Ahoj, vítejte u dnešního videa. Koukáš si tam? Tam je kamera? Ahoj, vítejte v roce 2016 u dnešního videa, který bude o mých nejoblíbenějších produktech za rok 2015. Zní mi to strašně divně, jako říkat, že už je rok 2016, ale bohužel je to tak. No a aby to video nebylo úplně hrozně dlouhý, tak jsem se rozhodla, že natočím zvlášť video o beauty produktech, jako make-up produktech a zvlášť video o péči o pleť, vlasy a tělo a tak dále. Já jsem teď nenatáčela asi měsíc, tak mi odpusťte, jestli mi to úplně nepůjde. Mám tady u sebe kočiče, který se jmenuje Oliver, říkáme mu Olívek. A je to náš nový člen rodiny. Jsi tady se mnou? Jako v předešlých letech rozdělím ty make-up produkty do kategorií a u každé ty kategorie se budu snažit říct teda svého favorita, jak high-end, tak i z drogerie, ale nebudu to úplně lámat přes koleno. Když tak pro vás natočím ještě speciál o mých svatých grálech z drogerie, pokud byste těch drogerkových produktů neměli dost, a myslím si, že upřímně budu asi spíš převažovat dneska ty high-end produkty. Začnu od BB krýmu, CC krýmu. Můj jednoznačně nejoblíbenější CC jméno BB krým v letošním roce byl CC krým od Bobbi Brown s SPF 35. Má fantastickou konzistenci, krásně sjednocuje nerovnosti barevný na pleti. Má i skvělou barvu, pro mě používám odstín Warm Nude. Je to takový produkt, který využívám, když chci pod make-up ochranný faktor, anebo třeba o víkendech, nebo když chci skočit jenom do sámošky, tak tohle jako byl jednoznačně nejfrekventovanější produkt z této kategorie. Další téma jsou podkladové báze pod make-up. Závislosti na tom, jak se mění roční období, tak tady mám teda dva své favority. A ten jeden favorit je Makeup Forever, je to Step One zmatňující primer. Pozor, těchto těch bází třeba v Sephoře několik druhů a jenom jeden z nich, takovýhle tmavě šedý, má ten zmatňující efekt. Ta báze je asi trošku silikonová, je poměrně hustá, takže je minimální spotřeba a opravdu musím říct, že minimálně jako zdvojnásobuje dobu, než je nutný se přepudrovat, alespoň u mě. A je to teda ale fakt hodný asi spíš na opravdu mastnou pleť. Druhým mým favoritem, co se týká podkladových bází, je Skin Smoothing Pore Perfector od Bobbi Brown. Ten má zase takovou jinou konzistenci, poměrně tekutou. Fantasticky to voní po levandulích a řekla bych, že tahle báze by teoreticky mohla být vhodná i na suchou pleť, na všechny typy pleti. V létě jsem teda měla radši tady ten Makeup Forever, ale teď v zimě jednoznačně dávám přednost tadyhle tomu. Co se týká make-upu, začnu u těch z drogerie, protože to vás určitě bude zajímat asi nejvíc. Tak rozhodně objevem roku 2015 byl Dermacol 24 hodin kontrol, který, jak vidíte, jsem prakticky celý vypotřebovala. Což by nebylo asi tak až nic divného, ale já těch make-upů mám opravdu hodně otevřených, takže tady ten je asi můj úplně jako nejfrekventovanější produkt. Mám odstín číslo 2 a v létě jsem používala i odstín číslo 4 a na podzim jsem se 2 a 4 míchala dohromady. Krásně sjednocuje odstín pleti. Ta krysí schopnost je taková střední, ale i jako až vyšší, dá se to navrstvit. Řekla bych, že i docela jako slušně zmatňuje, ale nevysušuje. No a musím říct, že z drogerie asi je tohle můj jednoznačně největší favorit vůbec. High-end make-upy, tak to je velký téma. Mám tady 3, protože opravdu, jak se mění roční období a mění se i jako potřeby té pleti, tak prostě sahám po různých make-upech. Asi nejvíc používaným make-upem byl Clinique Anti Blemish Solutions, který už jste viděli v mnoha oblíbencích. Opravdu na mastnou pleť, problematickou, je to fantastický produkt, krásně taky sjednocuje, zmatňuje, kryje. Já pořád říkám dokola, to sjednocuje, zmatňuje, kryje, že? A léčí teda, řekla bych, že opravdu eliminuje výskyt akné a vyrábí se teda v několika odstínech. Já mám tuším číslo 2 a napíšu vám to všechno do odkazu pod video, jako vždy.
Potom takový make-up první volby, bych řekla, v období, kdy nemám úplně jako problémy s pletí a nepotřebuji nějaký extra krytí, tak je Lancôme Teen Idol Ultra 24 hodin v odstínu 030 a 035, tyhle dva odstíny používám. Tenhle make-up krásně sjednocuje, je takový hodně nenápadný, ale zároveň i dlouhodržící. Je podobný jako Double Wear od Estée Lauder, ale působí na pleti, mi připadá tak jako víc přirozeně, ochranu proti otření a faktor 15. No a posledním teda mým úplně největším favoritem a objevem roku je Marc Jacobs Remarkable. Odstínu mám 32 Beige Light. A tenhle ten make-up je unikátní v tom, že má absolutně vysokou koncentraci pigmentu. Běžný make-upy obsahují 5 až 20% pigmentu. Tenhle ten má minimálně dvojnásobek, což znamená, že toho make-upu spotřebujete daleko menší množství. Opravdu stačí malá tubka na celý obličej. Ale může ten make-up způsobit trošku efekt masky, pakliže se nanáší štětcem. Takže já ho spíš nanáším prstem a zapracovávám ještě flat topem. Opravdu úplně ultra minimální množství, řekla bych tak třeba jako množství, který se dáváte jako korektor pod oči. Ale opravdu působí velmi, velmi přirozeně, krycí schopnost asi taková jako u zlatého dermakolu. Ale vypadá to mnohem přirozeněji než ten zlatý dermakol. Tahle značka Marc Jacobs se nedá zatím koupit v Čechách, ale dá se objednat z polské Sephory, kde oni doručují i do Čech asi za 300 korun nebo tak nějak. No a samozřejmě vám ho může někdo přivést třeba z Ameriky a já doufám, že tahle značka se brzo objeví i u nás. Co se týká pudru, tak asi pro ty, kdo mě sledujete pravidelně, to nebude až tak velký překvapení. Mám tady Rimmel London 25 hodin waterproof. Mě zajímalo, jak tohle testuju, že 25 hodin. To je docela srandovní představa, jakože 25 hodin to mám na obličeji, to bych fakt nechtěla. V roce 2015 jsem spotřebovala minimálně 3 tyhle ty make-upy, protože, jak víte, mám hodně mastnou pleť. Ten pudr má nádherný jako jemný mletí, opravdu hezky kryje, ale zároveň jako nevytváří efekt masky, radši ho teda nanáším štětcem a na drogérku je úplně super. Co mi ale hrozně vadí, tak je vlastně ten obal, protože to zrcátko není nic extra a dost brzo se odřou i ty nápisy, takže když to vyndáte z kabelky, není to úplně jako reprezentativní, ale ten obsah je vážně super. Druhým mým oblíbencem stálým od Rimmelu je Stay Matte v odstínu 001 Transparent. To je asi už takový trochu klišé, bych řekla na YouTube, myslím si, že všichni tenhle ten pudr znáte. No a z high-end je mojí velkou láskou Urban Decay Naked Skin Ultra Definition v odstínu Light Neutral, což je druhý nejsvětlejší odstín a obecně mi řekla, že tyhle ty pudry má Urban Decay docela jako tmavý, protože já mám jako relativně tmavší odstín pleti a druhý nejsvětlejší teda, to je jako co říct. On je to vlastně jako pudrový make-up, takže se fantasticky hodí do kabelky na takový jako na takovou tu opravu make-upu prostě během dne, když jste od rána do večera pryč. Perfektně kryje i kruhy pod očima a hodí se to úplně perfektně jako v takových těch situacích, kdy přijde vám nečekaně návštěva, zazvoní pošťák nebo já nevím cokoliv a chcete se aspoň jednak trochu jako skultivovat, tak tohle je fakt super a líbí se mi ten obal taky. Co se týká bronzeru, musím říct, že ještě nemám úplně jako nějakýho super favorita, jako super lásku, ale možná už se k tomu i trochu blížím. A překvapivě teda nejoblíbenějším bronzerem je Inglot od stínu 505. Má takový odstín béžový a ani ne příliš do šedá, do oranžové v žádném případě a dá se výborně použít na konturování. A já teda nejsem úplně příznivcem takového toho heavy konturingu, ale dá se použít na takový jemný jako teda vytonování obličeje a i jako bronzer. Z high-endu asi nemám jako úplně favorita, zkoušela jsem různý značky, ale zatím mi tak jako nic jako úplně nechytlo. Schválně mi dejte tip, jestli víte o nějakém super bronzeru matným, který má spíš takový studenější odstín, tak jestli máte nějaký tip, tak mi ho určitě napište dolů.
Tvářenky. Začnu u tvářenek, které jsou zase jako z levnější kategorie. Mám tady opět Inglot z Freedom systému od stínu 34, což je taková jako brosková, jak bych to definovala, merunkově broskový odstín. Trošku jako vypadá, že jde do oranžová, ale nejde a má i teda malinko třpitky, které ale nejsou zase moc jako vidět, když se nanesou. A je to údajně teda nejprodávanější odstín Inglotu, mi bylo řečeno. Má opravdu přirozenou barvu, že to skoro ani není vidět třeba na mě, jako že bych měla tvářenku, ale ten obličej prostě vypadá jako zdravě. O něco levnější variantou je tahleta tvářenka od Jordany, kterou mám v odstínu 18, Touch of Pink. Je to opravdu tvářenka velmi levná, stála asi 50 korun a je vážně super, je matná, super drží. A jestli scháníte opravdu, já bych řekla, že tohle je jako cena výkon úplně nejlepší tvářenka dostupná na trhu. Pak tady mám dvě high-end tvářenky, které jsem používala opravdu hodně hrozně moc. A ta první tvářenka je Rokater od Benefitu. Taky asi znáte už od jiných youtuberek nepochybně, vidíte, že už je docela taková jako vydřená. Je to krásný, takový těžko popsatelný odstín, taková jako studeno-růžovo-korálová. Není to teplý odstín, spíš studený nebo neutrální, má takový jemný jako shimmer a jediný teda, co mi vadí, že má poměrně výraznou parfumaci, což teda nechápu, ale jinak skvělou výdrž a absolutně teda moje velká láska loňského roku. Poslední produkt na tváře, který mám i dneska tady na tvářích a mám skoro každý den, tak je od Diora tahle ta tvářenka, která vypadá úplně jako šíleně na první pohled. Je to taková jako řvavá, růžová. A ona má takový složení chemický, že vlastně se přizpůsobuje pH pokožky a taky teplotě pokožky a sama se jako zabarví do takového zdravého růžového odstínu. A má úplně famózní výdrž, opravdu jako tvářenka s jednoznačně největší, nejdelší výdrží. Vypadá úplně přirozeně, přestože jako spíš bych řekla, lidí odradí od koupě. A tam na ten štěteček, který docela i používám jako na nanášení tady té tvářenky. Fakt ji můžu doporučit, vůbec se toho nebojte, toho šíleného odstínu, teda první pohled. Další kapitolou jsou často diskutované korektory. A já tady mám jednoznačně největší lásku roku 2015 a to je Clarins Instant Concealer v odstínu 01 a mám teda i odstín 02. Tenhle korektor má úplně fantastickou schopnost jak krycí, tak i rozjasňující. Vůbec teda nezalízá do těch vrásek a opravdu krásně jako hydratuje, vypadá velice přirozeně a stačí ho hrozně malinký množství. Kromě toho jsem si hodně oblíbila i překvapivě teda Yves Saint Laurent Touche Éclat v odstínu 2,5, který teda ale používám spíš jako během dne anebo po nalíčení, když si chcete uklidit takový ten běnec pod očima, že se to tak jako zametete, tak na to je úplně prostě skvělý. I na rozjasnění teda jako během dne. Hodně moc ho teď používám. Co se týká pupínku a akné obecně, tak mám nejradši korektor Double Wear od Estée Lauder, odstín už nevím, ten se mi setřel. Dá se použít i na kruhy pod očima samozřejmě, i když tam mám teda favorita od Clarins, ale na akné je tohleto absolutně jako perfektní, protože se to nesetře, je to matný a má to skvělou texturu. Nejlepší korektor z drogérie, tak to je hrozně těžký, ale přesto tady mám jeden korektor, který je takovým mým favoritem už více letým a to je Affiniton od Maybelline, která použít právě i pod oči, ale i jako na akné, na žilky a tak dále. Vidíte sami, jo, že ho tam mám docela málo a to rozhodně není moje první balení, to já jsem jich spotřebovala třeba už tak jako 3-4 možná. Mohly by ty odstíny být i víc do žlutá, to je teda fakt, ale za mě z drogerie jednoznačně nejlepší volba. Produkty na obočí, a to je taky velký téma. Kdo čtete můj blog, tak víte, že jsem dělala recenze na Too Faced Bulletproof Brows v odstínu Universal Brunette. Tohle už je teda moje druhé balení. Je to pasta, která krásným způsobem teda vyplní obočí i ho tak jako uhladí. A pro mě má teda perfektní odstín. Určitě teda to
já se v tom jako nekoupu, jo, nebo že bych šla plavat s tím, tak to moc ne, ale opravdu to vydrží celý den i na velmi mastný pleti, na který obvykle teda nedrží skoro nic. Pokud bychom se dívali na levnější alternativu, tak podobný produkt dělá Milani Stay Put Brow Color a máme Medium Brown 03. Je to takovýhle kalíšek, možná ten osvěšit pro mě trošičku lepší než ten Too Faced. Dá se to koupit na e-shopu, myslím, že Milani.eu nebo Milani.cz, stojí to asi 200 Kč, je fakt skvělý. Poslední produkt, který se mi hodně moc líbí, tak je Pretty Easy Brow Palette od Kliniku, která má teda jedinou vadu, že prostě hrozně se to uprasí, jo, tohleto stříbrný lesklý. Je úplně skvělý, nádherně se a precizně se s tím pracuje, že opravdu se to precizně vykreslí. V tom balení je i rozjasňovač. Ten rozjasňovač vypadá fantasticky pod obočím i do vnitřního koutku a i třeba se dá použít jako rozjasňovač normálně, když nemáte teda nějaký po ruce. Je tam i vosk, ale ten vosk teda přiznám se úplně moc nepoužívám. Líbí se mi, že to má opravdu kvalitní balení a že to může částečně i suplovat teda oční stíny. Nejoblíbenější bází pod oční stíny je pro mě za loňský rok Bobbi Brown Longwear Eye Base od stínu Light, má stejnou, jak bych řekla, schopnost udržet ty stíny jako Urban Decay, ale nedělá na tom víčku jako tak velkou vrstvu. Ono v podstatě, když se nelíčíte třeba stíny, tak se dá použít i tohle a vypadá to velice přirozeně, jenom to jako sjednotí od stín toho víčka, trošku to jako projasní. A tak bych řekla, že to ty oči jako nezatěžuje, dá se to jako i natáhnout do obočí a třeba i na spodní víčko. Trošičku jako méně praktický je to, že se trošičku ten korektor jako roztírá po tom hrdle, no ale to je takový detail, ale rozhodně je to úplně minimální spotřeba a opravdu to fantastický produkt. A dostávám se k produktu, který bude asi úplně nejvíc jako kontroverzní a přizná se, že už jsem asi 2 měsíce přemýšlela o tom, která paletka bude paletkou roku 2015 a fakt teda jako to bylo hrozně těžký přemýšlení, protože za prvý těch paletek bylo v roce 2015 hrozně moc. Za druhý ty nároky každého jsou úplně jako jiný. Takže něco jsem teda vybrala a abych teda se to trošku ulehčila, tak jsem vybrala takové paletky jako neutrální, jednu do kabelky a potom takovou barevnou. Takže se omlouvám, že teda budou 3. Tou první paletkou, která je teda jako do kabelky, kterou mám úplně nejradši, tak překvapivě je Clinique takovýhle kvartetov odstínu 01 tady B. Všechny ty odstíny jsou matné a jsou to teplý odstíny. Je tady taková jako čokoládově hnědá, potom taková jako skoro jako bronzer, potom je tady jedna top a krásná matná bílá smetanová. To jsou takový odstíny, které používám na takový běžný denní líčení a ta paletka je fantasticky teda skladná, což se teda nedá říct o většině paletek. Jak víte, tak mojí srdcovkou je značka Too Faced. Na začátku roku jsem hodně používala paletku Natural Eyes, kterou fakt jsem používala skoro každý den. Pak se objevila vlastně nová varianta, matná, kde jsou úplně úchvatní odstíny a co se mi právě na téhle paletce líbí, že kombinuje jak teplý, tak i studený odstíny, což je přesně to, co mám ráda. Ale je matná, takže bohužel tam nejsou žádný teda odstíny s šimerem, který zase já mám taky moc ráda. Já nejsem úplně jakože totální zastánce jako matných stínů, mám ráda, když se to mixuje, mám ráda, když se mixují teplý odstíny se studeným a tak dále. No a takže abych to zkrátila, mám tady paletku, teda jsou to 3 paletky, ale já budu říct, že je to 1 paletka a je to z vánoční limitky Too Faced. Jsou to takovéhle 3 knížky, které si můžete vlastně vzít s sebou, což je úplně fantastický. Takovou nejfrekventovanější pro mě je tahle ta zelená, která má obsahuje teda i tvářenku, obsahuje jak matní stíny, tak i perleťové stíny.
Ale zrovna tak úplně hrozně moc miluju tuhletu paletku, která je spíš do takových chladných odstínů, je tam i krásná fialová. No a v neposlední řadě obrovským překvapením je tahle ta růžová paletka, o který jsem si myslela, že snad ji někomu dám, protože je tady poměrně teda bronzer se šimerem, který ale vypadá nádherně, vytváří takovou jemnou přirozenou záři na tom obličeji. A pak je tady 6 odstínů se šimerem. Lososový, růžový, top, takový stříbrný a hnědý, taky trošku jako do červená. Mají ty stíny fantastickou pigmentaci a úplně miluju. A řekla bych, že to ideální prostě mix, pakliže máte nějakou paletku matnou, tak k tomu mít ještě něco. Jediné, co mi tam chybí, tak jsou zelený stíny, který mám moc ráda, a i teda modrý stíny. A nejradši bych sem zařadila i paletku VS4, ale už by toho bylo hrozně moc, takže prostě tohle jsou moje top paletky za rok 2015. Co se týká rozjasňovačů, tak u rozjasňovačů taky nejsem úplně rozhodnutá. To zní divně, u rozjasňovačů nejsem rozhodnutá. No, ale každopádně zase jsem pořád jako na lovu po ideálním rozjasňovači. A tím ideálním rozjasňovačem je překvapivě oční stín od Estée Lauder, který je z kolekce Pure Color Cyber Pink. A mně se strašně líbí, že je to zase balení, který si můžete vzít sebou. Že to není prostě obrovská nějaká kostka nebo prostě velký balení. Většina těch rozjasňovačů mi připadá jako nepraktická na transport. A tohle je nádherná barva do růžová, má to gelovou konzistenci, gelovo-pudrovou, což je úplně božský. Prostě to na té pleti tak jako se to k ní tak jako přitulí a přilne a prostě drží. Není to přehnaně jako třpitkatý, spíš to hází takový jako šín. Dá se to použít samozřejmě i jako oční stíny, protože to jsou oční stíny. Pak tady mám ještě jeden high-end produkt, který zase jste viděli určitě v loni. A to je L Cream Base na oční stíny. Vidíte, že už se dostávám ke dnu. Opravdu tenhle ten krémový rozjasňovač je hrozně super. A když byste hledali nějakou levnou alternativu, tak tady jsem našla jednu. A to je rozjasňovač od P2, který se ale zase dá koupit jenom v Německu. A trošku mi připomíná rozjasňovač, který mám na wishlistu od Benefitu WhatsApp. Tohle má takovou krásnou jako zlato šampaň barvu a opravdu stojí jenom asi 4 eura. Je to trošku větší, ale moc fajn produkt, který určitě můžu z drogerkových zdrojů doporučit jako nejlepší za loňský rok. A když přijde řeč na řasenky, tak to je taky velký téma. Já jsem ty řasenky používala 3 takový nejoblíbenější, Better Than Sex od Too Faced, potom řasenku Day Real od Benefitu, což jsou skvělé řasenky. Ta Too Faced jakoby víc zhušťuje, Day Real bych řekla, že víc prodlužuje, to mám dneska v řasách. A pak ale do hry vstoupila řasenka Urban Decay Perversion, která má obrovskou výhodu oproti těm dvěma předchozím, a sice, že hrozně pomalu vysychá, což je obrovský benefit. A musím říct, že ta od Too Faced, tak opravdu po 2 měsících já ji musím vyřadit. To samý benefit. A tady ta řasenka, teda od Urban Decay Perversion, mi vydrží prostě 4 nebo 5 měsíců fakt krásně mokrá. Ten kartáček jako je bohatě obalen tou náplní, absolutně super. Z drogerkových tady vyhrává u mě na celý čáře Studio Lash Dark Lasher od Miss Sporty, nástupce té legendární žluté řasenky Miss Sporty. Tuhle řasenku já používám každý den na spodní řasy, ale i teda jako na řasy horní. Je úplně to skvělý produkt, nemůžu uvěřit tomu, že stojí jenom asi 59 korun nebo cokoliv. Potom tady mám teda velký objev roku, který jako by si fakt zasloužil zlatou medaili, možná platinovou. Tak je Double Fix mascara od Clarins, což je fixační, bezbarvá řasenka. A já mám ten problém, že mám řasy docela jako zahnutý a relativně i dlouhý, že se mi strašně prostě otiskává. Úplně jako hrozný problém. Byla jsem z toho úplně na nervy, protože jsem si musela kontrolovat, jo, jestli tam nemám nějaký prostě otisky a tak.
No a Rancha z Ordinary Life mi poradila tenhle produkt a úplně to změnilo můj řasenkový život. No, mělo by to teda být i voděodolný, to jsem neskoušela, ale rozhodně prostě tohle vím, že bude se mnou pořád. Trhám se na oční linky a na tušky na oči. Nejlepší tuška na oční linky pro mě v loňském roce byla tuška Perversion od Urban Decay. Je to nádherně uhlově černá, hlavně matná černá tuška, jak vidíte, už je teda hodně taková zkrácená, hodně jsem ji používala, je úplně super. Druhá tuška, kterou používám absolutně každý den, vůbec si nemám představit jako líčení, bez ní už jsem se tak moc na to zvykla, je tahleta Kohl Pencil od Inglotu. Je to tělová tuška na spodní waterline v takovém jako světle smetanovém odstínu, světle tělovém odstínu. Fantasticky to projasní oko, i když se teda nedělám stíny, linky a dělám si jenom řasy, tak tuhletu řasenku, tuhle tušku vždycky použiju. Ona líp drží na té waterline i než tušky od MACu, je opravdu skvělá. Oční linky miluju, mám ráda i teda výraznější oční linky a mám tady jednu takovou stálici, drogerkovou, ale zase bohužel se nedá koupit u nás, a to je Superliner Ultra Precision od L'Orealu, takový jako trošičku širší aplikátor. Mně to úplně jako nevadí, protože mám to víčko docela jako velký, je tam hodně místa. A na takovou preciznější práci, ale mám ráda Urban Decay Ink for Eyes, což je tenonká, ultra tenonká fixa, je to klasická fixa, která má úplně dokonale přesný hrot. Krásně se dá teda ta linka různě jako vrstvit. Když teda ale zaschne, tak ji nesetřete ničím, takže se musí s tím pracovat docela rychle. A z drogerie je určitě za mě teda nejlepší linky a myslím, že ani nejsou až tak drahý, jako myslím, že třeba ve srovnání se Chanelem a tak podobně. Produkty Narty uvedu produktem od MACu, který se jmenuje Prep and Prime. Je to takováhle bílá tyčinka, trošku to vypadá jako balzám, Narta je to takový víc hydratační. A úplně to teda změnilo jako můj rtěnkový život, protože já jsem dřív nosila jenom lesky skoro, pak když jsem začala s blogem, tak jsem už jako trošku rtěnky nosila. No ale s tímhletím produktem jsem začala vlastně nosit jenom rtěnky a docela i rtěnky, které třeba za normální okolností by mě vysušovaly. Za rok 2015 já jsem spotřebovala dvě balení tady toho Prep and Prime a teď mám teda třetí, dokonce mám dva, jeden mám na kosmetickém stolku, druhý nosím teda sebou v kosmetické taštičce. A koho trápí teda suchý rty, tak tohle úplně mega vřele doporučuje, to úplně famózní produkt. Mám tady tři nejoblíbenější konturovací tušky Narty, protože mám ráda, používám je někdy i samostatně bez rtěnky, protože spíš urtěnek, která preferuju matný finish. Určitě ty tušky znáte zase z videí už z oblíbenců. To první tuškou je Urban Decay v odstínu Deep, což je taková nude, řekla bych trošku teplejší barva, skořicová, fantasticky drží. Dalším mým favoritem je MAC Double Time, což je trošku světlejší, víc jako do lososova. A potom tady mám třetí tušku a to je Spice Estée Lauder Double Wear, která taky, když zaschne, tak má úplně skvělou výdrž. Někdy i jako se tak stínu s těma tuškama, třeba různě míchám a prostě konturovací tušky Narty mě baví. Co se týká rtěnek, tak určitě se shodneme na tom, že největší rozruch a takovou, jako bych řekla, revoluci trochu udělali na rtěnkový scéně rtěnky Clinique Lip Pop, protože mají úplně úžasný, prostě kdo vymyslel tenhle obal, tak byl genius ten člověk. Ty rtěnky jsou to vlastně rtěnky jakože báze a rtěnka v jedno, mají fantastickou pigmentaci, úžasný výběr odstínů, skvělou výdrž a absolutně nemám, co bych jim vytkla. Moje nejoblíbenější je 20 Sugar Pop a potom, nevím číslo, ale jmenuje se Party Pop, to je z těch podzimních odstínů a věřím, že tohle prostě to je rtěnka, která jako nemůže snad nikomu nevyhovovat, nebo nevím, aspoň si to já myslím.
Na ty rtěnky jsem tak jako rozdělala do barevných kategorií, protože jako nedokážu, fakt to se vymluvám, nedokážu prostě vybrat jednu rtěnku, fakt ne. Ale obecně jako druh mám ráda hodně retro mat od MACu, začnu u červené. Nejoblíbenější červenou rtěnkou je Herbivu od MACu. Je to rtěnka, kterou jsem měla, myslím, že v posledním videu, hodně jste se na ní ptali. A miluju ty rtěnky teda, že i jako nevysušuju, ty je úplně super. Další moji takovou oblíbenou barevnou škálou jsou jako oranžový a korálový rtěnky. A tady jsem vybrala Tropic Tonic od, zase to teda mat nebo retro mat od MACu. Ta vypadá takhle. Co se týká drogérek, tak tam mám favorita Color Drama Maybelline 420 In With Curl. Je to taková tuška a rtěnka v jednom. V akci si ženete určitě pod 100 korun a je úplně skvělá. Další kategorie jsou takový teda malinový rtěnky Narty, který mám taky moc ráda. Z těch levnějších tady mám 023, Vivid Divine, Soft Sensation Lip Color Butter od Astoru, ten matný teda. Ten vypadá takhle, je to nádherná, sytá, teplá nebo spíš neutrální barva, jakoby do růžová od stínu. Tady mám zase od MACu rtěnku Mer, která ta není teplá, to je spíš jako studený odstín, ale takový jako tlumený. Potom tady mám ještě jednu, která je taková jako nude růžová a to je Please Me. A skončím teda nude rtěnkama. Ono by se toho našlo hrozně moc, ale tak jako z levné kategorie, tady mám oblíbenou rtěnku, která je od Avonu a má název Honey Flower, tenhle ten typ rtěnek. A tady ta Honey Flower má opravdu krásnou barvu, takovou béžovou, hnědo, lososovou. Říkala bych, že je to spíš jako studený odstín, podobný trošku odstínu MAC Cosmo, Retro Matte od MACu v odstínu Runway Hit, což je nude, ale s docela jako výrazným korálovým odtonem. A druhá nude je Kinda Sexy, což je taková docela profláknutá rtěnka známá a je to nude, ale taky jako spíš teda na té lososový škála. Poslední věc na rtěch tady mám Lesk Bobbi Brown v odstínu 14 s názvem Bellini. A je to taková nude světlá barva. Je to High Shimmer Lip Gloss. On teda ten shimmer není vidět, ale mně se na tom Lesku líbí, že má nádhernou prostě mentolovou chuť a vůni. A prakticky jsem nepoužívala jako jiný lesk, když lesk už, tak tady ten Bobbi Brown 14. Poslední takovou komoditou jsou laky na nehty. Já začnu nad lakem, protože nad lak jsem používala jeden jediný a to high end, ale opravdu teda ta investice je mega dobrá. Je to tady ten gel coat od Dioru. Výrazně teda prodlouží trvanlivost laku, ale fakt to udělá i takový ten gelový prostě povlak. Z high-end laku se mezi moje nejoblíbenější zařadil Nail Sync Gel Effect a tenhle ten červený v odstínu St. James. Musím říct, že bez nadlaku nemá až tak jako brutálně dobrou výdrž, ale má nádherný finish, jako dokonale prostě zrcadlově hladký povrch, takže to fakt vypadá jako gelový nehty. A potom mým takovým dlouholetým favoritem jsou laky na nehty od Lancome. Tyhle laky opravdu mají fantastickou výdrž od toho Lancomeu a když je koupíte s nějakým slevovým kuponem, tak nevyjdou až tak draho, já nevím, okolo třeba 290 korun se slevou, což si myslím, že je super. Mám tady i takový jako odstín do hněda. A hrozně miluju tady ty Lancome laky. Mým absolutním jako celoročním favoritem a velkým teda společníkem a parťákem jsou tyhle ty Astor laky Quick and Shine, který mám asi v 6 odstínech. Vždycky jsem počkala nějakou akci, pak se teda nakoupila. Tyhle ty laky skvěle schnou. Schnou do vysokého lesku a na moje nehty, na kterých prakticky teda nevydrží fakt nic, tak mají opravdu nadprůměrnou trvanlivost, než kvůli pak, když na to dám ten top coat od Diora, tak opravdu úplně úžasný. Tohle to, co vám ukazuje, 301 Valentine's Day. Všechno, myslím, že toho bylo více než dost za top produkty za rok 2015.
Budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli jste třeba v těch produktech taky viděli svého oblíbence. A určitě mi napište, co byl takový jako přelomový produkt loňského roku, takový produkt, o kterém víte, že prostě vás bude provázet jako i v dalších letech. To je ode mě všechno, mějte se moc krásně a přeju vám v tom novém roce, abyste se měli co nejlíp, abyste byli zdraví, abyste žili život v klidu a podle svých představ. Budu se na vás těšit u příštího videa. Ahoj!